What's up guys, moje jméno je Divon, a.k.a. David. Dneska začíná 11. sezóna v League of Legends a já jsem si pro vás připravil picky, které si myslím, že budou silný. Když začneme od zhora, takže od topu, tak první pick Oskoušej mě. Bude Wukong. Myslím, že ten champion bude hrozně silný kvůli tomu, že má silnou 1v1, je silný do teamfightu a celkově má docela dobrou early game, potažmo mid game. Dá se hrát jak na split pushy, tak do teamfightu, je dobrý do malých skirmishů, takže do 2v2 situací s junglerem. Pokud hráte duo queue s kamarádem, ale váš kamarád je jungler, tak je to cesta, jak se potáhat. Další champion, který by to mohl být, tak by mohl být pořádně to využij. Ornn, který už dlouhodobě se drží na tom peaku, na tom top vrcholu těch championů. Silnej do teamfightu a teamfighty si hrdina, který se dá hrát na straně weak side, takže nemusíte hrát okolo něho, pokud hrajete vlastně duo queue s kamarádem, tak to není cesta, okolo kterého čempiona chcete hrát, takže pokud hrajete duo queue, spíš hrajte Wukonga místo Orna, do kompetitivu to bude z nejsilnějších picků ever. Pokračujeme v jungli. Tohle bude trochu lechtat. A tam to bude určitě Grace, který má teď neskutečně silnou už early game, mid game, late game, je silný power of jungle, který rychle clearuje jungle, skoro nikdo se mu nevyrovná v clearu. Silnej do dvojek, je silnej v teamfightech. Rychle bere jak objektivy jako je drag, potažmo herald, dá se okolo něho poskládat celá kompozice, takže ideální do solo queue a skvělý do kompetitivu. Další champion, který si myslím, že bude poměrně silný a bude hodně populární jak solo queue, tak kompetitivu, tak bude můj nejoblíbenější. Konečně trocha zábavy! Champion a to je Olaf. Já toho championa úplně nesnáším, ale bude silný. Pokud se chceš potáhat solo queue, tak toho championa začni hrát, dokud ho ti nevynerfou úplně do takového stádia, kdy se nedá hrát. Ten champion je silný v clearu, dá se vyrovnat právě Graceovi v rychlosti, bude silný do 1v1, do 2v2, bere rychlé objektivy, takže se vyrovná k tomu v tom Graceovi. Přejdeme na mid, tam bych si hodně přál, kdyby se začal hrát velkost. Navzdory očekávání nejsou kosti pružné. Můj oblíbený champion, který má hrozně hezký kit, ten champion má hrozně hezký skillshoty, spely, až teda na ultimátku, který je velice jako mechanicky náročný spell. Ale do solo queue si myslím, že tenhle champion by vám mohl teoreticky pomoct, jak se potáhat. A kvůli tomu, že teď vlastně nový item Horizon Focus, který ho hodně on profituje, tak by mohl být silný. Co se týče power picku na mid lane, tak to bude 100% Akali. Sotva jsem se naučila chodit a už mě učili zabíjet. Akali je to z toho důvodu, že ten champion má hrozně silnou 1v1, je silný, potom na split pushy a má hrozně rychlý power spike na dvou itemech. Dokáže se kolem něho hrát okolo celého kompozice, takže pokud budete hrát Akali, tak si myslím, že to je cesta, jak se potáhat ve vašem solo queue. A v kompetitivu si myslím, že to bude velice contestovaný pick z toho důvodu, že se dá hrát i jak na top lane, tak i na mid lane, takže to může být po hodně týmů teoreticky i flex pick. Čeho se obávám, že bude na mid lane velice nezábavná meta, tak aby to nebyl Corki, Azir nonstop. Myslím si, že to ale se stane, protože Corki vlastně v předchozím patchi, když teď na tomhle týmu se bude hrát kompetitiv, tak dostává určitý buff. Kvůli itemu, což je Murma. A dá se předpokládat, že se tenhle champion bude hrát. A pokud uvidíme non-stop metu Azir, Corki, tak to bude velice zajímavé nasledování. Co Yasuo? Yasuo? Jo, tak do solo queue, když máš power spike 0-12, tak velice good. Přesuneme se z midu do botside. AD carry 100% to bude Kai'Sa, Ezreal, Jhin. Nečekám, že byste začali hrát APčka typu Syndra, Ziggs na botlane. Může se to samozřejmě stát, určitá strategie týmu v tom bude velice variabilní a můžou to některé týmy abusovat. Ale nemyslím si, že to uvidíme, jdeme tomu jako v naší české lize. Možná to uvidíme v OCK, OPL, kde rádi experimentujeme s pickama. Ale víc si myslím, že se to bude točit okolo těch Power 3 championů. Jo. Ezreal hrozně silný, co se týče weak side, do solo queue pro vaše ideální champion. Odolní vždy zvítězí. Kai'Sa bude mít má hrozně slabou early game, potom má pomalejší nástup mid game, ale o to je silnější prostě late game. Je to totálně late game bestie, která dokáže 1v9 potáhat solo. Poslední max jméno, který si myslím, že bude silný, tak je Jhin. Bude to nádherné. Nemyslím si, že je to tak silný do solo queue, ale do kompetitivu to bude velice oblíbený pick pro všechny týmy, ať už je to mezi regionama, to je LCK, OPL, LEDs. Tenhle champion je hodně silný kvůli tomu, že disponuje velkým rangem, jeho pomocí ultimátky dokáže dobře followovat svůj tým, začínat jak na engage nebo na poke.
Jenova velká síla je v W, kdy může odchytávat enemy na poměrně velkou vzdálenost, takže jakákoliv mispositioning jakéhokoliv targetu může být jednoduše potrestána, když marksman trefí své W. Velice balancovaná role, tedy support, tam těch picků bude si myslím poměrně hodně. Těžký vybrat 3 nebo 2 čempiony, určitě to bude ale Leona. Budou se muset dostat přeze mě. Která disponuje s nadším, co prostě tým potřebuje. Se na do solo queue, pokud se chcete potávat solo queue, tak hrajte Leonu. V kompetitivu to bude number one, si myslím, prostě pořád support. Síla Leony spočívá v tom, že ten čempion je prostě broken. That's all. Zajímavý čempion by mohla být Seraphine. Hlavně pro vaše solo queue. V kompetitivu si myslím, ten čempion nebude tak silný, kvůli tomu, že lepší hráči dokážou sidestepovat její skillshoty. Ale v solo queue si myslím, že pokud hrajete na nižších rankách, tak ten čempion je dělaný přímo pro vás. Protože na nižších rankách je známo, že vaši oponenti neumí sidestepovat skillshoty a její ultimátka je velice broken. Všichni víme, že meta se mění celoročně. Tohle jsou nějaké moje predikce, které si myslím, že budou silný. Do solo queue si myslím, že se to úplně mění nebude, ale competitive se asi nejspíš změní. Některé picky zůstanou stejný. Ale všichni uvidíme, jak měla začne prostě LCK, LPL, který víme, že disponují šílýma pikama a meta se může úplně změnit. Myslím, že to na stejnou uvidíme dost zajímavou sezonu z toho důvodu, že čempiony, které teď jsou v aktuální metě, tak jsou hodně zajímavý. Tým jako je LCK, LPL si zvolí vlastní styl a Evropa, Amerika si zvolí vlastní styl. Uvidíme, co z nás čeká v hitpointu.